hodin se nám narodil. To je ten Honzík. A tak to všechno začalo. Začal jsem psát deník. Znám kraj, kde zlátne réva a poutník netuší. Na to dítě jsem začala myslet, až když jsem viděla, že je venku hezky, tak jsem si říkala, že to je prýma, že se narodil hezký den. Jaká bude? Ano, jaká bude naše budoucnost? Bude taková, jakou si ji sami vytvoříte. To záleží především na vás. My dnes se ženeme, takže musíme odejít z Prahy. 10.12.1980. Stěhování. Vyřešili jsme základné životné otázky nášho lidu a dokázali tak prednosti našeho socialistického zřízení. Honza maluje sami kosmonauty, chce být Gagarinem. Ve škole se konečně trochu snaží, říká soudružka učitelka. Pátek 17. listopadu 1989. Koupili jsme si koberce do obýváku. Předpokládám, že jste mě nenavrhli, abych vám já lhal. On zase rozhodl, že se školou skoncuje. Propadá ze 4 předmětů. Ten to byl vždycky problém. Ten jediný mě dohnal k slzám. Začal být jako neuspořádaný v pocitech, citech. Myslím, že to se k tomu být odvá. Nechat narodit člověka a pak no, žít a nechat žít. Děsný zmatek mám vůbec ve všem. Léto 1999. Cestou s kamarádem zatčeni v Rumunsku kvůli marihuáně. Dobré ráno Evropské unii. Honza poslal fotky ze Španělska. To je Edurne. Vždycky rád vidím mý rodiče. A třeba s mámou, jak jsme díl než hodinu, tak pak už si vyjíždíme do vlasů, že se máme mnohem radši na dálku než na blízko. Budoucnost, to je velice relativní pojem. Budoucnost, to je dnes o hodinu později, ale také za 300 let.